Je tu špína kolem nás. Tyhle ty zajebaný lidi, Ti musí pryč. všichni odsaď. Rok 2009, Black Rabbit a MC Crazy. Lipová matka vesnic. Jo. Teď vám řeknu nejhorší lidi. Lidi mezi námi jsou mezi námi na srání. Říkají si nejlepší přátelé, ale při první příležitosti tě oberou a pošlou do prdele. Tak mi řekni, že není těžký vybrat si správně kámoše, abys po chvilce nedostal fakance a neskončil sám. 12 metrů pod zemí, říkám to pořád. Nejlepší kámoše nic nedocení. Lipovský crew, jedna vesnice plná správných borců až za hranice pravdy do těch temných konců, kde skutečnost se stává iluzí a nějakej kreten tě zpět k zemi srazí. Pak zjistíš tu tvrdou pravdu, že si na všechno sám. Pro všechny zklamaný lidi tenhle track dávám. Arny, Shady, Mickey, zklamali jste mě a teď vás všichni smetu. Moc mě to mrzí, v očích slzy pravdy mám. Říkám konec přetvářky, chci odstranit všechny překážky, co nás MCSL dusí. Všichni ti lidi, co nám to kazí, se mi strašně hnusí. Tato lipovská snaha na očištění geta, po všech zbude veta, čistý vzduch a vykácíme les. Až s váma skončíme, neštěkne povazaní pes, tak vypolí prdel a na záda mi vles. Je to jenom špína kolem nás, která zamořuje naše lipovský ghetto. Nezvládám to, pomalu ale jistě jde to všechno k nám. Tady ma to prochází, celý street to kazí. Fakou na vás posílám, moji milí drazí. Dneska nebudu hodnej, dneska budu drzý a už brzy to tu skončí. Nejsem žádný básník, ale řeknu ti, co je to ta špína. Nejdřív je to kámoš a pak stává se z něj rakovina. Proto Lipovo čistím tímhle trekem. Lipová je matka vesnic, proto s ní cítím. Střílím prakem do všech smrdů kolem sebe, házím po nich kameny. Oni na nás vyskakujou s vysokými rameny. V mých očích vidíš plameny, kterými pálím všechny tyhle bakterie. Jejich popel zahodím jako prázdné baterie. Dodržují pořádek a čistotu, zabiju tuhle frašku a jejich věznou pěchotu. Black Rabbit, MC Crazy. Pro všechny zamrdaný lidi, co nás zklamali, serem na vás.